Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska se tady nacházím společně s Citroenem. Takže zdar lidi, ahoj, zdravím. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z naší série Najdi jeden rozdíl v Minecraftu a dneska tady máme excelentní mapu, vidíte zde opravdu hodně domů a myslím si, že určitě patří respekt Stormimu, který tuhle tu mapu vytvořil, protože ten už dělal docela dost map, jak do série schovka v Minecraftu, tak například i do série právě na jediný rozdíl, už tam něco málo posílal, takže jo, rozhodně respekt a myslím si, že se na to dneska můžeme hrnout. Každopádně dámy a pánové, tohle video točíme v pátek, vy ho pravděpodobně víte v neděli a video, které jste viděli ve středu, jsem natáčel v minulou neděli. To jsem taky psal status někdy během týdne, že jsem nemocnej a nemocnej jsem pořád. Takže pokud si náhodou v tomto videu odkašlu nebo něco, je to z toho důvodu, že pro vás točím content i přesto, že jsem nemocný a to si myslím, že by si minimálně zasloužilo ten váš like. A to je asi všechno, co jsem chtěl říci. Původně jsem se teďka chtěl jít vysmrkat, ale uvědomil jsem si, že to nepotřebuju, takže pojďme na dnešní video. Kde je první dům? Ten vypadá docela basic a dokonce tady je i napsaná ta obtížnost a tak. Okej, okay, takže vždycky pecko, já věřím, že tady mám napsaný jaký barák to je, začneme klasický od jedničku. Zde napravo máme, jestli je s dekokraftem nebo bez dekokraftu a nalevo jaká to je úroveň. Takže podle Stormyho je tohle úroveň easy, okej, tak jo. Takhle, původně teda ta mapa je od uživatele, kde jsme na Stormička nebo Stormicka 32, ale já jsem to zkrátil na Stormy, protože to zní víc peckově, takže Stormy není zač, můžeš si to pojmenovat tu přezdívku, je tvoje, díky. A zde máme... Máš blbej nick, přejmenuj se. No tak víš co, ono v tom e-mailu nejde, jestli tam je č nebo c, že jo? Tak no jasně. Prostě Stormy, nazdar. Okej, okay, hele, jinak dneska asi neskyneme všechny domy, takže se na to podíváme asi v příštím videu. A pojďme na to, tady je kdo rozhoduje, tak... Mám to zmáčknout, jo? Si zmáčkni. Mám diamant. Takže aha, asi rozhoduju, nevím teda, co je ta sportka. Rozhoduješ o osudu protivníka, takže rozhoduješ o tom, jestli já budu to nebo to. Dobře, to nebo to, tak dobře. Rozhoduju, že ty bys měl asi schovávat, když to má být lehké. Takže jo, takže v tom případě... Vrátím to tam. To tam můžeš vrátit, dáme si... Je to, easy, je to easy, takže bych si to nechal tak, že necháme... No já nevím, ty bláho, počkej. Když to je easy, tak je to velký. No, uvidíme až vevnitř, jako to teďka nezjistíme. No já jenom přemýšlím, počkej, jak je to velký jako obrazně kvůli tomu, abych viděl, kolik si dáme času, víš? No tak poprvé se na tom, to můžeme klidně určit hnedka, jak projdem dveřma. Tak jo, tak jdeme na to. Já bych no, tomu dal minutu. Já jsem byl úplně jinde, tak už můžem, dobře. Právě teď minuta. Simonovi vstup zakázán, no tak dneska tady není Simon. Aha, to je dobrý. Tohle, že je easy. Tyjo, to je blbý, že tady, no i když. Ok, klidně 30 sekund, tohle je v pohodě. Protože tohle je easy v tom, že když... Já něco vymyslím, jako to je v pohodě, ale... No jako já to chápu, no, jako co, jak by se to mělo udělat, jenomže ono, já ještě musím dolů, že jo, se jít podívat. To na tom zabere nejvíc času. No, 30 sekund pryč, ale tak pojď. No jo, no. No jako je to, ale pro mě to je těžký, protože já budu muset vymyslet něco, co tady je nelineární a nebudeš to muset to. No ne, ono to není tak těžký, já přesně něco bych zničil. Okej, tak jo. Něčeho, tam je blbej počet. Tak jo, tak já jdu 30 sekund právě teď a jdu něco změnit, tyve, ale prostě... Nemám kam koukat, tak koukám na pyramidu za náma. No nekoukej, no, tak jo, počkej, já jdu něco změnit, ale já nevím co. Nic neměň, to, na to nepřijdu. Okej. Okej, něco jsem změnil, mám pocit, že tohle bude dobrý. Ale nejsem si jistý. Doufám, že budu mít na hledání nějaký čas slušnej. No, tak... Nevím, aspoň je minutku. To, je to easy, tak minutka. Hele, tak pojď, minutka právě teď, pojď na to. Ani jsem nevlez dovnitř. To je součástí kampaně. Ty to kampaň, kampaň. Ano, na kampaň najdi svůj rozdíl. Aha. Troll mod zaplay, ježišmarja, zase nějaký troll mod tady. Pamatuju si, když jsme točili jednu schovku a tam ten troll mod permanentně skákal každých 5 minut a úplně náhodně. A bylo to pěkně blbý. Ty jo, jakože já vím, že ty víš přesně, co si rozbil, jo, a já sleduju ty obvody, ale ty jsi musel rozbít něco, co asi tam nebylo zapojený v tom. No já nevím, jako musím říct, že to bylo docela těžký to, co jsem zničil, ale zároveň si myslím, že to je docela dohledatelný. Tak nezničil jsi to, co jsem chtěl, to je škoda. No, tak tam... uvažujeme hostě jinak, no. To ne, to nevadí, a bylo by to super. Ty jo, to může být i nějaký plot jako klidně. No ale máš 10 sekund. To je málo, ještě je. Nahoru se jdu podívat. A klidně se podívej, ale samozřejmě už ten čas je pryč právě teď, tak pojď zkus. Tak, kdybych tady aspoň teda mohl vyletět, abych ukázal, tak já si myslím, že chybí redstone.
a chybí mezi tímhle tím dispenzerem a mezi tímhle tím blokem. Takhle. Si děláš prdel, ne? No tak jako logicky jsem to vzal, ne že bych si ho pamatoval tam. Ale já nevím, jestli on byl přesně tady, ale asi no, jo, kdy... protože musel. No určitě, tady protože je... musí být propojený ten redstone blok s tím dispenzerem. Jo, tak jako rozhodně... Dobře, prdel, to nebyla, šel jsem to logicky. Jenom logicky, já jsem ho nepamatuju, že by tam byl. A máš byl. Pravdu, protože jsem tady zničil redstone, no. No dobrý, jupi, ale to bylo fakt jako, že nevěděl jsem vůbec nic, jenom jsem si tak logicky řekl, že možná. Aha, dobrý, jo. Takže najdi jeden rozdíl náhodou. Náhodou najdi jeden najdi rozdíl. Ho logicky, tak. Tak jo, hele, mám tady barák číslo 2, v tom případě rozdíl já. Okej, okay, mám diamant, takže, takže rozdíl. Hele, je easy prey, ale jako jak chceš. Okej, okay, je to bez dekokraftu, takže já chci, aby si tady něco měnil ty. Dobře, dobře. Tak jo, hele, opět časový limity jsou stejný, takže kolik jsme měli na to, si to bylo minutu? 30 sekund. Cože, tak jo. Tak jde má to teď. Ty jsem ani vevnitř, že půlka času pryč. Okej, okay, tohle jde. Asi. Tak já se tolik koukat nemusím, že jo. No právě, ty mi to hlavně nahraj ty, jelimbáne. To bych mohl, ale tak já jsem to tím vždycky nahrál. No jo, ale taky jsem ti to vždycky připomněl skoro. To je pravda. Ty, já už vím, co změním, na to nepřijdeš. No jo, to ty jo, je... ale to ve... No, uvidíme. Dobrý, tak jo, hele, a já už tak jako pokoukávám, co by se tady dělo z něj, co by zněl já. A máme 30 sekund, takže já jdu ven už. Dobře, tak já taky vyjdu jenom ven, ať mě vidí, že jsem venku. Dobrý, řekni tak potom. Jo, můžeš právě... Teď. jak čekal, jestli tam vlezu dřív? Ne, já jsem si tady ještě překlikašky, jsem hlavně startoval, to nahráváš mi to, doufám. Ne, ale já to nahraju. Tak znova, promiň, já to tam položím. Jako kdybych ti před přibližně 20 sekundama neřek, hlavně mi to nahraj. Bum, nahrávám. Tak příště. Fajn, můžeš mi to zničit. Díky, jsi hodné, já jsem zase omylem zničil víc věcí, ale to nevadí. To je vůl. Ale bych to pánové... protože já jsem vlastně... No, nebudu ti radit ještě. No, už vědí ven, jako 30 sekund máš spolu. Dobře, jsem venku, nebudu tak ti radit. Takovýmto materiálem musím pracovat, i když jsem nemocný. Já se nechci litovat, ale fakt mi není moc dobře. No já jsem chtěl jít stříhat video, ale já jsem rád, že točíme. Hlavně když vidím jeho, tak mi není moc dobře. Ne, dobře, dělám si sradu. Minutu právě, ne, minutu jsem si dával, ne? Na tu no easy. Jasně. Tak teď, ok, jdu na to. Ale tak víš co, tak jako s citronem se uzdravíš. No to je vážně super. Že jo? No, vynikající, ty vado. Tam neboď vůbec, to nemá cenu v té místnosti. Ej, já nevím. Já jsem úplně zlobený. Já nevím, co jsi změnil. Možná jo, to půjdu logicky, víš. Hele, ve skříni je strašák, věděl jsi to? Ne. Tak se koukni. Nemám ne, do zájem. Skříně. Ne, to jen ty dveře otevři, fakt to pěkný. Tam stojí armor stand, to si ani nepočítej do času. Ty dveře hnědý, tmavý, tak. Aha, no, to ani neviděl. No, já jsem to právě proletěl, protože jsem ti to chtěl ukázat, to si ani nepočítej do času. Okej, no, tak jako já moc nevím, jo, ono to přemýšlení dneska asi nepojde úplně bez silná stránka. Zvlášť, mi leze rýma na hlavu. Ale můžu ti poradit, že je to v téhle místnosti. Týdle? Jo. A už ti nebudu radit. Já už vím asi. Ne, nevím. Nevíš. Nevím. Čekej, já se snažím přemýšlet. Došel by čas, takže já už jako to nechápu. Takže typ tvůj finální, nechybí tu redstone, fakt ne. No i když. No. Nebudu tě mást. Já mám pocit, že chybí tady trapdoor, ne? Ne, chybí. No, tak nevím. Chybí blok pod kauldronem. Pod čím? Pod kauldronem, tady jsou nožky a můžeš zničit ten blok, jo, pod tím. Tak to jsem si teda vážně a mimo jiné ten kauldron měl vodu před tím, takže možná to bylo i lehčí si všimnout díky tomu. Dobrý, to jsem vážně nevěděl, možná z toho důvodu, že prostě já mám myčku, víš, takže... Jo, nemiješ v kotli. Nemám zájem o nějaký kotel. No tak tam by právě měla být připojená trubka, to ti mělo být divný. No nebylo, sorry. Tak, dobře. Teď já. No pojď. Co to je? Tady permanentně padá prostě to, diamant. No, tak já nevím, on je medium. Hele, já chci asi schovávat teďka. Teď schovávat, jo, zase. Jo, takže ty budeš hledat. Ježišmarja, no tak jdeme na to. Hele, je to medium, takže na prohlídnutí minuta právě teď. Proč to neprohlížíme spectate modem? Nevím. Ale je tady to hodně, to si zase nezapamatuju. Zapamatuješ. Ale počkej, víš, že jestli tohle to vyhraješ, tak už vlastně ani nemusíme jít dál, protože je to 3-0 jako. Takže bych tě jako měl nechat vyhrát, si chtěl říct, jo. No, bejt trošku jako, nevím jak chceš jako. Já už vím asi co zničím. Asi už to vím, jo, ono to dejte ještě nahoru. No, to je právě, že jo.
Ty, to, tak tohle ne, jako, ale. Tak si to chceš omezit na dolní patro, abys to měl lehčí? Ne, já to dám, já jsem dobrý. Nemůžeme zase ničit světla, jo? Jo, tak a to by vážně pomůže, ty vole. Ještě něco si klidně dej, řekni schody ještě ty dřevěný, třeba, nebo truhly. Jedno, jedno, vážení přátelé, dneska 3, 2, 1, řekni jednu věc, nesmím ničit ještě. Chleba. Dobře, tak nebudu ničit chleba. Nevím, první, co mi napadlo. Dámy a pánové, dneska to je prostě nemocenská epizoda, kde co nejhorší můžu získat je to, že začnu přemýšlet nad něčím. Hele, minuta, já jdu ven už. To škoda. Ty rovnou tam můžeš zůstanout a máš 30 sekund na toto změnit právě teď. Aha, nahrávám, neboj. Jo, super, super. Jsem šikovnej, viď? Díky. Jo, to já když můžu, tak ti nahraju, že jo, něco. Občas. Jo, super, díky moc, jako, vážím si toho, hodnej, kuk. Jo, to já jsem, občas takhle. Jo. Jsem tam. OK. Už mi došel asi čas, což? Ještě 5 sekund. Tak jo, no, tak já jdu ven. Vylec. Tak jo. Tohle je teda medium, takže minuta 30 právě teď a já jdu na to. Jo, minuta 30 je fair. To je v pohodě. Já nevím, vůbec. Já jako musím říct, že tohle barák jsem se koukal dost jako okrajově. Neprolezl jsi mu všechna střeva, jo? Ne. Ne. OK, já se tam na jednoduchou otázku. Zničil jsi blok nebo nějakou věc? Jak to myslíš? Ta věc jde položit, no. Dobře, takže buď takže věc nebo blok, jakože. No, právě jako... Je to blok, nebo věc? To není blok? Protože třeba já nevím, když... Co není blok? Nevím, třeba pressure plate a takhle nejsou bloky, že jo? Ne, to, tak dobře, tak jestli to počítáš takhle, tak jsem nezničil blok. Jestli počítáš, že já nevím, torčky... No, já počítám jakože torčky, fensky a tohle, prostě ne blok. Jo, ne celý blok, no. Už to chápu, ne celý, no tak jo, ne celý blok jsem zničil. Okay. Dobrá otázka to, jenom jsem nevěděl, co pro tebe není blok. To, pro mě to nevypadá jako bloky. Kostka. To je z menších kostiček ty ostatní věci. Jo, ti dám taky kostičku jednu. Kostičku, jsem pes nebo co? Do krku po rybě a už nebudeš mluvit dneska. Už se blížej Vánoce, tak se zaladil. Připravit, no, ne asi prepare. Citron, ryba, kost, jasně. No jasně, já ti udělám bramborový salát a je to. Jo, ale kdybys udělal, já bych přijel. No tak to nevěřím. Fakt, já přijedu a uděláme vánoční stream s bramborovým salátem. OK, to zní jako plán. Když dáte like na tohle video, tak si můžete vzít hrášek aspoň jeden, každý kuličku. Když tady bude 1500 likeů, tak tam přidám salám. Sám stejně ho tam přidám, já ho tam mám rád, ale minutu. Dáváš tam jabka? Ne. My třeba jo? Ale nemusej se. Já vím, že ne. Přiznám se tě, že absolutně nemám pojetí. Já ti to předvedu. Já si myslím, že je to něco v dolním patře. Ne. Počkej, je to v dolním patře, že jo? Ty konkrétní, ale tak jako, radši bych kdyby ne, tak já už jdu do finále, takže jako, já mám tucha. Víš co, tak ať to máš lehčí, ano, je to v dolním patře. No, takže v tom případě je to v této místnosti. Možná, já ti nesmím nic říct. A zničil si tady jednu čestku. A kde byla? Já mám pocit, že byla tady. Tak ne, nebo tak to tady. Je ne, je to tady vedle v místnosti a tadyhle byla páčka další. Aha, tak nic, tak v tom případě jsem naprosto retardovaný, dík. Ale můžem si dát ještě jeden barák, jestli se chceš uklidnit. Ne, dobrý, víš proč? Protože mám pocit, že za chvilku začnu kašlat a to už by pro tohle video samozřejmě nebylo úplně přívětivé. Dobře, tak dáme a prvé ve dne, kdy sledujete tohle video, což je pravděpodobně neděle, tak natáčíme opět znova. Nějaký vraná následující týden, takže snad už mi je líp, jo. Teďka jsme aktuálně v pátek. Takže by nám mohli napsat pod tohleto video, jestli chtějí další díl a my to uvidíme včas. No, já to vydám dopoledne, ale my budeme učit, no teoreticky no, možná, jo. Takže nám napište určitě, co vy na tuhle sérii, jestli chcete pokračování. A proč by sakra nechtěli, když to má pořád zhlídnutí a má. Protože minulou lajky. Mapu jsme taky nedotočili. Ale tuhle rozhodně dotočíme, domeček, protože tahle je prostě tier 1. Ale já jsem se na něj těšil. Ty jsi teďka mluvil o tom, jakože dejte like, jestli chcete další videa z téhle série, protože tenhle asi umírá, já nevím, je to přijde prostě v pohodě. Ne, tak jako o to ne, ale z téhletý mapy taky přece, tahle série, tahle mapa. To je samozřejmě, že z téhle mapy budeme pokračovat, protože Stormy mi dělá jakože mapy, tak prostě ho nesklamu. Jako takhle, Stormy dělá peckový mapy a už jsme hodně jich řešili. A pozor, takže ta minulá byla špatná, aha. Chtěl jsem konstatovat, že tato je naprosto abnormálně pecková. To je, to jo. No, tak vidíš.
tak drž svůj citron za zuby. Dámy a pánové, to je všechno do prodejší videjko, pokud se vám to líbí, určitě dejte like pro nemocného bouchyče, čím víc lajků, tím víc vitaminů pro mě. Mám jít přetočeno, mám ale stejně je hodnej. Když teďka jich sobě mám abnormálně moc, mám pocit, že jsem se snad někdy ve středu předávkoval zázvorem, měl jsem vidiny, ale whatever. To jsi mi psal, no. A zanechte nějaký komentář, pozdějte nebo odběr a mějte se krásně, ahoj zatím. Mějte se, čus citrus.